Dobrý den, přátelé. Svět sebou cuknul, ale vše se již vrací do rovnováhy, byť asi trošku jiné rovnováhy, než jaká tady byla před několika týdny. Každopádně s velkou, řekněme, vesmírnou radostí můžu oznámit, že v pátek 15. května v 18 hodin zprovozníme elektronický mozek našeho digitálního planetária. A začneme zcela stylově, začneme představením zrození planety Země o tom, jak to všechno začalo. Málem bych zapomněl, promítáme vždy pro 50 návštěvníků a vstupné je krásných 50 korun. Tak přijďte, moc se na vás těšíme.